odjížděl, naposled ještě hrál na hrazdě v kopuli a klobat na kytar. V Křížové ulici stan zahalený v páru, vlhl a ztrácel se, odjížděl zvolna dál. Do tmy a do zimy, kde nejsou stanice. Hůz to ten kotál, spí, nic nevím o tom kraji. Také se tam vrátí. Pohled, jak odlétají, vysoko nad městem, Šaškovy střevíc. Také se navrátím, jak lesy dotichá, jak lesy v prosinci neslyšně unášené. Co ztratí? Neklid, stesk a týdny, které žene. Hle prázdný, prázdný sál a sen v něm pelichá. Thank you.
Ujme si jakéhokoliv filozofického názoru, věřme nebo nevěřme, že naše schopnost vnímat krásu a pocit, který v nás zanechává estetická emoce, či jak se to nazývá, je dokladem existence nějakého metafyzického jsoucna. Mějme tuto estetickou emoci za projev své nesmrtelné duše, nebo ji vykládejme zcela fyziologicky. Myslím, že se všichni vnímatelé umění shodneme v tom, že tento pocit tu je a že bez něho by náš život byl nekonečně chudší. Chci říci, že je lhostejné, z jakých pohnutek umění vzniká, je-li dobré. O těch pohnutkách stejně většinou ani nevíme, vnímáme jen dílo samo. Čas od času se o tom vytváří různé předsudky. Každá doba má své názory a zapomíná jen kontrolovat názory dob předešlých a prohlásí ty svoje za absolutně platné. A pak znovu přicházejí básníci, aby tyto předsudky bořili. Thank you.
nejde o obsah, nejde o formu. Říci, že dnes jde spíše o obsah, je přece nesmysl. Přiznejte konečně uměleckému dílu stejnou existenci jako ostatním věcem. Strom, jezero, člověk, báseň. Stromem ovšem koluje míza, ale je snad ta jeho obsahem. A větve, listy, koruna jsou forma. Jezero zrcadlí krajinu, ale těžko bychom mohli tvrdit, že ty hory a lesy jsou jeho obsahem a hladina je forma. Je snad formou člověka jeho tělo a obsahem duše? Podařilo by se opravdu provést tento řez a odlišit oboje. To až po smrti vyletí duše oknem a tělo zůstane na márách. I báseň při takové operaci vypustí duši. Neboť umělecké dílo není nikdy jen výrazem něčeho, je samo sebou. Čím více chce být sebou a čím méně je pouhým odrazem jiného dění, tím je silnější. Thank you.
démonů. Zima. Maminka soucitu a smrti. I když je teplo, zima je. A na chvíli váha tlazána je. S křivanou až do zalknutí. No. Černí ptáci bez kraje. Zkoumat, jak dalece umělec odráží v díle sociální problematiku své doby, druzí si vytvoří hierarchii, na jejímž vrcholku jsou umělci zcela zaujatí metafyzickými otázkami. Autoři, kteří na ně neútočí s úporností, jsou podle toho kritéria níž. Jen málo kdo si však uvědomuje, že umění nemusí sloužit životu. Umění není žádný doplněk života, nejsou to poznámky na jeho okraji. Obejde se bez starosti o svou úlohu. Je prostě zde skutečnost rovnocená životu, nepochopitelná jako on, obklopené stejnými temnotami a přináší nám okamžiky uvolnění i tehdy, když se nesnaží v bezbřehém moři tmy a nevysvětlitelnosti rozsvěcovat světla tzv. Jistot.